Takže dobré odpoledne, dámy a pánové. Já jsem moderátorkou prvního panelu, který se bude zabývat kritikou privatizace zdravotnictví, důchodů a sociálních služeb. V tomto panelu se pokusíme odpovědět na některé otázky, které už můžete vidět nade mnou. A našimi ctěnými hosty je Michal Sojka, tiskový mluvčí České lékařské komory, ekonom Jiří Štek, a Ondřej Lánský, sociolog a mluvčí iniciativy pro ELT. Tak, já už to nebudu zdržovat a předám slovo Jiřímu Štegovi, který se bude zabývat především reformou důchodů.